Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Jak jste si mohli všimnout, tak tohle video bude velmi krátký, protože jsem se rozhodla, že vám ukážu jeden můj postup, jak si natočit moje rovné, tvrdé řasy. Určitě jste si v pár videích všimli, že kdykoliv jsem si namalovala řasy, tak nebyly příliš vidět, že byly spíš vidět moje spodní řasy, linka a prostě žádný horní řasy. Byť teda mám ty řasy dost dlouhý, ale prostě nebyly vidět. A když jsem si třeba nalepila řasy, tak mi ty moje trčely dolů. Mohla jsem se snažit, jak jsem chtěla, s kleštičkama, ale vydrželi mi natočení vždycky jenom chviličku. Nejvíc padaly dolů, když jsem po natočení hned použila řasenku, tak okamžitě šly dolů. Takže prostě jako kdybych nějaký kleštičky ani nepoužila. No ale přišla jsem na jeden způsob, jak ty svoje neposední řasy natočit, a tak jsem si řekla, že se o to s vámi podělím. Určitě budete potřebovat kleštičky na řasy, kterými si řasy natočíme. Já těma kleštičkama jezdím sem a tam, protože hlavně v této části mám řasy rovný a jedny mám úplně zase strašně moc natočený. Jednu dobu jsem měla extrémně rozcuchaný, že mi nepomáhala ani žádná řasenka, ale teď se to začíná díky tomuhle tomu způsobu, co vlastně provádím, zlepšovat a ty řasy se mi sami začínají natáčet nahoru. Stačí jenom lehký takhle mačkání, určitě to nemačkejte nějak extra tvrdě, aby se vám tam nevytvořil pravý úhel z těch řas. A tady přichází ten zásadní fígl, který třeba většina z vás zná, ale i přesto se o to chci tady podělit. Aby mi řasy takhle vydržely celý den natočený bez hnutí, je potřeba použít voděodolnou řasenku. Vím, že většina z vás nerada používá voděodolné řasenky, protože se těžko odličují, což je vlastně v pořádku, že jo? Protože je důležité, aby se jen tak nerozpustily, ale stačí, že na to budete používat olejový odličovače. Stačí třeba nevím, tamponkem nebo namočenými prsty stisknout ty řasy, chvilku to mnout a ono se to rozpustí a pak to jde snadno dolů. No ale já bez vody odolný řasenky prostě takovýhleho efektu nedocílím. Já použiju tuhle tu novinku od Benefit Bad Gal Bang, která je voděodolná. Teďko použiju tuhle tu špachtličku, kterou si budu takhle mírně řasy tlačit nahoru, abych ještě víc natočila. Opatrně, abyste si neobtiskli tu řasenku na víčko. A abych neriskovala to, že ty navlhčené řasy tou řasenkou mi spadnou, což se mi právě dělo u těch klasických řasenek, tak to rychle vysuším. Tady můžete vidět moji reálnou délku. Já vím, že to právě těch videí vůbec nebylo poznat, protože prostě ty řasy byly rovný. No a to je všechno. Doufám, že vám tohleto video bylo nápomocný a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.